Krásný den, startuje Express Hradce Králové a já jsem ráda, že jste s námi. Nebojte se zeptat, moto festivalu sociálních služeb, jehož cílem je seznámit veřejnost s nabídkou organizací v Hradci Králové a taky ukázat lidem, kteří se starají o handicapovaného člena rodiny, jak mu mohou usnadnit život. Organizace ukázaly, jaké pomůcky třeba existují pro lidi se zrakovým postižením. Od bílé hole přes mobilní telefony po mluvící teploměr. Například si zkusí čtení Brailova písma a případně máme tady i takovou speciální pomůcku na nalévání vody, takže vy poslepu, která hlídá vlastně hladinu vody, takže vy poslepu naléváte vodu do sklenice a ta pomůcka by vám měla říct, kdy už jako přestat. Takže jsme se tu sešli ještě navíc do takového krásného počasí, že nám to vyšlo. Ty organizace jsou od toho, aby mě naučili pracovat, i když jsem přišel o většinu zraku. Naučili mě pohyb po městě, vysvětlili mi kompenzační pomůcky, které se dají používat, aby mě kompenzovali ten zrakový handicap. Jsem rád, že je tady hodně lidí, kteří se mohou přesvědčit o tom, kolik organizací vlastně v našem městě tyto služby poskytuje, a věřím tomu, že tady najdou to, co hledají, v případě tedy, že to potřebují. Festival měl i svůj další program pro celou rodinu, a to hudební vystoupení nebo například představení divadla Beze slov. Miloš Spáčil a Lenka Hindráková, televize V1. Teď vám ukážeme Hradecká nábřeží v obležení záchranářů, hasičů i policistů. Naštěstí jen v rámci ukázek osvětové akce Bezpečné nábřeží. Letos šlo už o třetí ročník. Všechny složky integrovaného záchranného systému ukázaly svůj každodenní chleba, tentokrát ale v klidu a bezpečí, s cílem představit svoji práci, která je v Královéhradeckém kraji na vysoké úrovni, lidem. Zdravotnická záchranná služba předvedla sanitky, stan s resuscitačními modely a ukázky. Zásah na dopravní nehodě, kterou jsme předváděli společně s Policií České republiky a Hasičským záchranným sborem. Máme takové ty aktivity, kterým chceme ukázat lidem, zejména jak předcházet požárům třeba v domácnostech. Jsme tady hlavně teda se školou, určitě se třídou, my jsme teda speciální škola, ale děti to taky zajímá, takže pokukujeme, koukáme, něco zkusíme a zase půjdeme dál. Aby děti měly představu, aby si to uměly představit, jak to funguje. Tu falšovanou nehodu a ty pejsky. Ty pejsci se mi líbily nejvíc, jak je mají dobře vycvičený. Kateřina Siniaková, zlatá medailistka z letošních olympijských her v Tokiu, po svém úspěchu navštívila rodné město Hradec Králové. A kde tráví v Salonu republiky nejraději čas, dozvíte se právě teď. Já bych řekla, že nejradši jsem samozřejmě doma, protože tím, jak stále cestuji, tak mi chybí rodina, blízké, takže já jsem nejčastěji, když už přijedu do Hradce, stejně doma. Já jsem měla obrovskou radost, hrozně moc jsem byla nadšená a po mně první, co jsem i Báře řekla, že my jsme to opravdu dokázali, protože spadl takovej ten kámen ze srdce, že ten cíl, ta vidina té zlaté medaile tam určitě na začátku byla, a když se to opravdu povedlo, tak všechny ty emoce, ta euforie se objevila a bylo to opravdu úžasné. Se povedla naprosto fantastická věc. Díky ní o České republice, ale taky o Hradci Králové teď ví celý svět, a to je dobře. A náš magazín je u konce. Milí diváci, užívejte začátek podzimu a já se na vás těším opět za týden. Na viděnou.